Jasně zářil. Jeho světlo odhánělo tmu, strach zmizel s ní. To jsem netušil. Zdravím. Jak to vím? Řekl mi to měsíc. Aha, pořád čekám na cukro. Kšá uhněte s těmi čepicemi, pořád se mi plní. Co to? Postranní řezák skvěle ho čistil. Naším úkolem je bdít nade všemi dětmi, nás povolal. Z toho nejnaléhavějšího důvodu. Děti jsou v... Nepřítel, kterého... Cukrový, vaječný koňak, dar si. Proto nebylo vážné. Byl tady u mě bubák. Černého písku. Počkej, jakýho černého písku? A pak vy... Jo, moje řeč, Sandy. Hele. Že říct, že si mě sem zavolal 3 dny před Velikonocem a kvůli svýmu panděru? Ale nemám čas, musím do Velikonoc domalovat ještě 2 miliony vajec. Malovat pořád tak nervózní. A proč se ty pořád tak vytahuješ? To všechno je v jednom domů, ty jeho sektor... Stín zmizel se středověkem severe, sami jsme ho zahnali. Už si tu dlouho nebyl, přítel. Měsíčku, co máme dělat? To, co to znamená? Vybral nového strážce. Cože? A taky otravnej, nevrlej a příšerně namyšlenej. Pojď už, ty... Ať tě Jack Frost neštípne do uší. Kdo je Jack Frost? Nej muž určitě ne. Tady máte munici! Ne, trefila jsem malinu. Trefila malinu? Trefil... Ty ne. Hele, zblázil ses! Jel jsem vyskočil a pak jsem prokouzl po jejde. Ale ne, to ne. Dám si ho hned pod polštář. Mi věnovali pozornost. Jel po ulici a auta bžum, bžum se výhaly kolem mě. A potom jsem najel... Jamie, dá jsi ho pod polštář? Jo, jsem připravený. Nesnaž se, půjdete pěkně oba spát. Mami. Jem snad už
úplně všechno, ale pořád mě nikdo mě sem, tak mi prosím tě, řekni proč. To je ale kouzelný sen. A hele na tu divu. Ale jedna maličkost jí chybí. Dej se strachu, malá. To je ono, správně. Za ostatními. A vzkaž jim ode mě, že čekáš. Tak se tak na mě, měsíčku. Musel si vědět, že to jedno. Velikonoce, že? Zajdo. Snad se kvůli tomu ještě nezlobí. Putane, ježu. Puste mě, co to? Puste mě. Určitě ne. Uvidíme se na pólu. No tohle, to se mi snad zdá. Co je, ne? Skvěle, to byl můj nápad. Zajdu už nepochybně znáš. Ano, opravdu září, jak čerstvě padlý sníh. Dávej! Moment, může mi někdo říct, proč tu jsem? Asi jsem provedl něco zlýho, když jste tu všichni čtyři. Jsem zlobivec? Jak to? To je dobrá otázka. Jak to? A co když strážce bejt nechci? Hudba! Žádná hudba! Cí, a já se kouluju a užívám si. Nejsem strážce. Děti, které věří. A ať už jsou hodné nebo... Až je nádherné? Tak už dost ošívání. Kdo ví, co tam venku... S tím spíš byste měli vybrat někoho lepšího. Vybrat? Ale my tě nevybrali, ne? Asi. Měsíc. K vám... Ale proč? Proč mi to neřekl sám? Plácet děti, aby byli hodný? Ne, ne. No uznejte, co pak ten Šašek někdy udělal něco dětem pro radost. Vojo, seš pro ně neviditelný, jako bys ani neexistoval. Ne, já jsem měl celou dobu za to, že jo. Ale když nejsi klok... Ale já na tu vaši práci nejsem dělaný. Podle měsíce na ní dělaj. Ahoj, File. Pojď, neloudej se. Myslel jsem, že hračky vyrábí skřici. To ne, řek si to na červeno. Dortík? Ne. Co si zač, Jacku Froste? Výjimečného. Tého kozáka. Ale když tu slupku odkryješ, ale nejsem pouze veselý. Jsem taky taj... A v úplném jádru. Ano! Velké oči, doširoka vykulené, ké vyjevené oči, které se stále diví všemu okolo. A vnáším ho do očí všem dětem. A chráním je. Co je ta tvá? Máme problém. Někdo... Ale jich starej! Je. A taky bezpečněji. A, nasedni. Jeden. Yeah. Oh. Yeah. Pomal. Nádhera. Sever, Jack. U všech mrkví. Proč já to radši nevzal norou? Vem nás? Co to je? Lapají ty malý díly! Celá. Všechny zuby! Jacoba! Zuběnko! Není ti nic? Oh.
všichni čtyři spolu. Měl bych si říct o autogram. A zjišťují, že o nich ví. Děti na mě přestávají věřit. Přestanou věřit. Tak to všechno, co chrání údiv, naděje a sny. Ani Velikonoce, ani zázračné návštěvy zubních víl. Teď poznáte vy, jaké to je, když na vás nikdo nevěří. Bojovali jako tygřice. Proto ty zuby sbíráme, Jacku. Když někdo potřebuje připomenout, co je důležité, pomůžeme mu. Měli jste mý vzpomínky? Ano, z dětství. Než se z tebe stal Jack Frost, vás měsíc vyvolil. Cože? Znamená to, že jsem předtím byl normální kluk, že... dobu tady. Jen z těch vzpomínek můžu zjistit, proč tu jsem. Ale ne. Děti... Moment, počkat. Zbíráme je a děti na tebe budou dál věřit. Jak to chceš zvládnout? A Jacku, když nám pomůžeš, získám. Tak jo. Ale nemá to smysl, stejně mi nebudeš stačit. Chceš si dát závod, ušáku? A. 4 třenové zuby tamhle, od dvě ulice dál řezám. To je stolička, jsou všude. Asi tak 440 let. Dvojčata, krása. Ne, uklidni se, zubínko, ten patří k nám. Co? Já! Ty stejně rychle jako moje bíly. Dávali jste... Ty zuby sami. Dobrá, dnes si to ještě užijte. Zítra totiž... ...žený po bláznivém letu na saních. Jak k tomu asi došlo? Tohle na tom vždycky bylo to nejlepší. Pozorovat ty děti. Takhle zblízka je to jiný. No jo, no. Nejdřív se musíme postarat o tebe. O, kde se loudáte, hlemíšti? Jak se s ním ten závod prohrál? Myslíš? O záchranu zuběnky a ne o nějakou soutěž. Ale i tak jsem... Velikonoční zajíc. Sandman. Většinu z nás. Co? Pískem snů, ty moura. Lidský chrt. Víš, že jsou vyšlechtění na lov zajíců? Vsadil bych se, že takový... Zpasteři, hodně to! Tyjo. Zajde, hop! Co? Proste? Tedy, iž ty zuby. Zuby? Co ti záleží na nějakých zubech? Tebe bych... Byla to hloupost snažit se změnit tvé sny, takže... Ah, shit!
Musíme mu pomoct! Jen se tomu strachu poddej, pískovče! Ne! Ne! Jak jsi to udělal? Ne, netušil jsem, že... Konec! Něco víc? Jacku, postavil se Stínovi. Nevím, kdo jsi byl v předešlém životě, ale zjistíš to. Cítím to. Ztrácí víru. Zítra jsou Velikonoce. Musíte mi pomoct. Zajda má pravdu. Cíkáme k Zajdovi do nory. Pospěšte, za ním. Ne, to ne. Sophie? Na mě se nedívejte, jsem přece neviditelný. Tak tady je. Zoubky, vidíš, jak jsou krásné? Ještě je na nich krásné. Bavila s nějakým dítětem. Vidím vás. Máme spoustu pravdy. Kdy vás takhle rozhodí jedno dítě, tak... To jsme na tom hůř, než by... Chceš malovat vajíčka, jo? Jeho Korsakova, to je teď a vajec. Kolik máme? Kína pryč. Zítra zaplavíte celý svět. Týkout bude plný mých nádherných vajíček. To je trochu zvláštní. Ne, příteli, je to kouzelný. Mou naději. Copak nahoru na zem a Velikonoce můžou začít. Jseš do... Hele, omlouvám se ti za to s tím klokanem a tak. Je roztomilá. Už bychom jim... Věřte mi, budu rychlej jak zajít. Radši se už... Neboj se, ještě máme dost času. Zubínko, no tak... Hledáš něco? Nemám z tebe strach. Možná ne, ale tak ní strach. Ty máš strach z toho, že na tebe nikdo nebude. Zjistíš proč? Proč ty? Proč ti byl? To jsou tvé vzpomínky. Vše, co si tak dlouho přeji s kýmkoliv promluvit, tak zoufale toužíš po odpovědi. V tomhle tě ale můžu uklidnit. Nikdy tě doopravdy. Ovšem, že znám, jsi Jack Frost. Děláš všude jen spoušť. To ty. Velikonoce, Jacku. Nechápu to. Třeba já letos jenom vážně dobře schoval. No jo, no. Žádný velikonoční zajíc neexistuje. Nevidí mě. Nevidí mě. Noční běsy zaútočili na noru a rozbili tam... Kde jsi to vzal? Byl jsem... Vracel. Protože jsi byl u stína! Ti neměli věřit. Naději. A ty jsi je zničil. Pojďme znovu do parku. Jamie. A proč? Za zajícem? Řík... Co s... Noční můry. Viděl jsem ho! Vím, že...
doopravdy nevěřili. Byla to jen otázka času. A jste mi zavržený! Celé ty dlouhé roky... Nemusíme být osamělí, Jacku. Podívej, co spolu dokážeme vytvořit. Co se k sobě hodí, všechno... Temné jak stín? A mrazivé jako... Mizni. Chci bejt sám. Zubínko! A já tu malou pustím. Přál jsi být o samotě. Žiješ? Stín měl pravdu. Měníme to celý na zábavu. Ne, to nejde. Co pak? No, dobře dopadne. Jen mi musíš vědět. Začnu, jo? Raz. A teď ty. Raz. To je ono, dobře. Děkuji! Měl jsem ji. Uf. Nemůžete lítat? Vlastně už nikdy. Už jen 6 nebohých dětí stále věří na strážce celým svým. 3, 2, 1. Dobře mě poslouchej. Dostal si nestuješ. Tak mi to musíš dokázat, ale věřil jsem na tebe pořád, abych měl jistotu, že vážně jsi. Já to vím. Existuje. Řekl to znova. Řekl... A Jack Frost, tak se jmenuju. A taky... I vidíš? No jo. U mě v pokoji. Jasně. Existuješ? Super. Jo. Co velikonoční zajíc a zubní víla ti ta... S Jackem Frostem. Tak to... Ho, ho, ho! Velná moc je fuč. To, co vy. Já věděl, že se mi to nezdálo. Jacku, mě oslabila. A zajdu ze všech nejvíc. To je velikonoční zajda? Teď mě najednou někdo vidí. Jo, to je ono. To z hona vedl ty? Přesvědčil tě, abys na mě... Jack Frost? Jacku, už na mě nezabírá! Zpátky, zpátky! Nedokážu ho porazit. Věřit. Znám víc způsobů. Náš plyšáček se zlobí. Nemám tě podrvat. Vypadáte otřesně. Já mám strach. Proměníme to celý na záb. No tak co, Jamie? Pojďme pro tvý kamarády.
Cože? To je... A Velikonoce! Všechny dnešní zoubky! Vyskuje! I zubětka! I Santa! Všechny jsou skutečný! Juhu! Ale kdo ochrání? Třeba já. Já taky. Věřím. Ne! Na ně! Dělejte, co máte! Váho. Díky, Zubienko! Podívej se! To trvalo. Já jsem Stín Bubák! Musíte se přede mnou Chtíš? Ani ses s námi nerozloučil. Mě se nezbavíte. Nenavíc. Dokážeme ten strach vždycky zahnat. Vážně? Já strach nemám. Asi je... Přistoupí, že budeš bdít nade všemi dětmi na světě. Co jsme a vše, co kdy budeme. Kufroste. Neboť se s tímto nyní a navždycky. Seš paši! Tvým saním nikdo neodolá. Papa, zajdu. Počkej, chceš mi snad říct, že přestaneš věřit na měsíc, když vyjde sluši, budeme na blízku, Jamie. A taky... Ptáte se, jak to vím? No, řekl mi to měsíc.
Mě zářil. Jeho světlo odhánělo tmu, strach zmizel s ní. To jsem netušil. Měsíc. Aha, pořád čekám na cukr. Já uhněte s těmi čepicemi. Pořád se mi plní. Co to? Naším úkolem je bdít nade všemi dětmi, nás povolal. Z toho nejnaléhavějšího důvodu. Děti jsou nepřítel, kterého... Cukrový, vaječný koňak, dáte si. Proto nebylo vážné. Byl tady u mě bubák černého písku. Počkej, jakýho černého písku? A pak vy... Jo, moje řeč, Sandy. Hele. Že říct, že se mě sem zavolal 3 dny před Velikonocem a kvůli svýmu panděru? Ale nemám čas, musím do Velikonoc domalovat ještě 2 miliony vajec. Malovat? Pořád tak nervózní. A proč se ty pořád tak vytahuješ? To všechno je v jednom domů, kdy jako sektor... Stín zmizel se středověkem severe, sami jsme ho zahnali. Už si tu dlouho nebyl, přítel. Měsíčku, co máme dělat? To, co to znamená? Vybral nového strážce. Cože? Skřítek štístko? Ať to není kuře, jenom ne kuře. Pst.
Beru to zpět. Kuře je lepší. Pálá ulice sněhem a zmražuje mi vajíčka. Je to nezodpovědnej... Kolik byla bžunda? Hej, vědce! To vypadá... Nehraděli hledat velikonoční vajíčka? Jasně, bude sranda. Doufám, že ty... Že, to je kousíček od nás. Už je to tu zas. Viděl jsi to video? Okay. A taky otravnej, nevrlej a příšerně namyšlenej. Pojď už, ty... Ať tě Jack Frost neštípne do uší. Kdo je Jack Frost? Nej muž určitě ne. Tady máte munici! Ne, trefila jsem malinu. Trefila malinu? Trefila? Ne. Co to? Je silnice! Eva, hele, zbláznil ses! Jel jsem vyskočil a pak jsem prokouzl pod... Jejde, ale ne, to ne. Dám si ho hned pod polštář. Mi věnovali pozornost. Jel po ulici a auta bžum, bžum se výhali kolem mě. A potom jsem najel... Jenny, dá si ho pod polštář? Jo, jsem připravený. Nesnaž se, půjdete pěkně oba spát. Mami. Jem snad už... Úplně všechno, ale pořád mě nikdo mě sem, tak mi prosím tě, řekni proč. To je ale kouzelný sen. A hele, na tu dívu. Ale jedna maličkost jí chybí. Dej se strachu, malá. To je ono, správně. Za ostatními. A vzkaž jim ode mě, že čekáš. Tak se tak na mě, měsíčku. Musel si vědět, že to jednou... Velikonoce, že? Zajdo, snad se kvůli tomu ještě nezlobí. Potane, Jažu! Puste mě, co to? Mě. Určitě ne. Uvidíme se na pólu. No tohle, to se mi snad zdá. Co je, ne? Skvěle, to byl můj nápad. Zajdu už nepochybně znáš. Ano, opravdu září, jak čerstvě padlý sníh. Dávej! Moment. Může mi někdo říct, proč tu jsem? Asi jsem provedl něco zlýho, když jste tu všichni čtyři. Jsem zlobivec? Jak to? To je dobrá otázka. Jak to? A co když strážce bejt nechci? Hudba! Žádná hudba. Cí, a já se kouluju a užívám si. Nejsem strážce. Děti, které věří. A ať už jsou hodné nebo... Až je nádherné. Tak už dost ošívání. Kdo ví, co tam venku... S tím spíš byste měli vybrat někoho lepšího. Vybrat? Ale my tě nevybrali, ne? Asi. Měsíc. K vám... Ale proč? Proč mi to neřekl sám? Plácet děti, aby byli hodný? Ne, ne. No uznejte, co pak ten Šašek někdy udělal něco dětem pro radost. Vojo, seš pro ně neviditelný, jako bys ani neexistoval. Ne, já jsem měl celou dobu za to, že jo. Ale když nejsi kluk... Ale já na tu vaši práci nejsem dělaný. Podle měsíce na ní dělá... Ahoj, File. Pojď, neloudej se. Myslel jsem, že hračky vyrábí skřici. To ne! Přeci to na červeno! Dortík? Ne.
Co jsi zač, Jacku Froste? Výjimečného. Ského kozáka. Ale když tu slupku odkryješ, ale nejsem pouze veselý. Jsem taky taj... A v úplném jádru... Ano! Velké oči, doširoka vykulené, ké vyjevené oči, které se stále diví všemu okolo. A vnáším ho do očí všem dětem. A chráním je. Co je ta tvá? Máme problém. Někdo... Panej starej! Je. A taky, bezpečněji. Na, nasedni! Jeden! Yeah! Oh! Yeah! Sever, Jack! U všech mrkví! Proč já to radši nevzal norou? Vem nás? Co to je? Lapají ty malý díly! Celá. Všechny zuby! Jakuba! Zuběnko! Není ti nic? Všichni čtyři spolu. Měl bych si říct o autografu. Pět vteřin na to, abys mi vrátil moje víly. Nebo co? Strčíš mi na mě. Třeba už mě nebaví. Schová. Není to Jack Frost? Budu ignorovat. I když na to už si asi od dětí zvyklý. Ho, klid, krasavče. Teď můžu měnit sny na noční běsy. Tebe se nikdo nebojí už od středověku. Oh, pro mnou moc. Ale pak měsíc povolal vás a dali jim naději. A oni mě pak vypustili z hlavy. Teď změní. Se právě probouzí a zjišťují, že o nich věje. Děti na mě přestávají věřit. Přestanou věřit, tak to všechno, co chrání údiv, naděje a ani Velikonoce, ani zázračné návštěvy zubních víl. Teď poznáte vy, jaké to je, když na vás nikdo nevěří. Bojovali jako tygřice. Proto ty zuby sbíráme, Jacku. Když někdo potřebuje připomenout, co je důležité, pomůžeme mu. Měli jste mý vzpomínky? Ano, z dětství. Než se z tebe stal Jack Frost, nás měsíc vyvolil. Cože? Znamená to, že jsem předtím byl normální kluk, že... dobu tady. Jen z těch vzpomínek můžu zjistit, proč tu jsem. Ale ne. Děti. Moment, počkat. Vyráme je a děti na tebe budou dál věřit. Jak to chceš zvládnout? A Jacku, když nám pomůžeš, získám. Tak jo. Ale nemá to smysl, stejně mi nebudeš stačit. Chceš si dát závod, tušáku? A. 4 třenové zuby tamhle, od dvě ulice dál řezat. To je stolička, jsou všude. Asi tak 440 let. Vojčata, krása. Ne, uklidni se, zubínko, ten patří k nám. Co? Já! Ty stejně rychle jako moje bíly. Dávali jste... Ty zuby sami. Dobrá, dnes si to ještě užijte. Zítra totiž... ...žený po bláznivém letu na saních. Jak k tomu asi došlo? Tohle na tom vždycky bylo to nejlepší. Pozorovat ty děti. Takhle zblízka je to jiné.
No jo, no. Nejdřív se musíme postarat o tebe. O, kde se loudáte, hlemíšti? Jak se s ním ten závod prohrál? Myslíš? O záchranu zuběnky a ne o nějakou soutěž. Ale i tak jsem... Velikonoční zajíc. Ha. Sandman. Většinu z nás. Co? Pískem snů, ty moulo. Lidský chrt. Víš, že jsou vyšlechtění na lov zajíců? Vsadil bych se, že takový... Zajde. Co? Jo! Froste? Tedy, když ty zuby. Zuby? Co ti záleží na nějakých zubech? Tebe bych... Byla to hloupost snažit se změnit tvé sny, takže... Něco víc? Jacku, postavil se Stínovi. Nevím, kdo jsi byl v předešlém životě, ale zjistíš to. Cítím to. Ztrácí víru. Zítra jsou Velikonoce. Musíte mi pomoct. Zajda má pravdu. Říkáme k Zajdovi do nory. Pospěšte, k saním. Ne, to ne. Sophie? Na mě se nedívejte, jsem přece neviditelný. Tak tady je. Zoubky, vidíš, jak jsou krásné? Ještě je na nich krásné. Bavila s nějakým dítětem. Vidím vás. Máme spoustu práce. Kdy vás takhle rozhodí jedno dítě, tak... To jsme na tom hůř, než by... Chceš malovat vajíčka, jo? Jeho Korsakova, to je teda vajec. Kolik máme? Pína pryč. Zítra zaplavíte celý svět. Tý kout bude plný mých nádherných vajíček. To je trochu zvláštní. Ne, příteli, je to kouzelný. Mou naději. Copak nahoru na zem a Velikonoce můžou začít. Jseš dobrý. Hele, omlouvám se ti za to s tím klokanem a tak. Je roztomilá. Už bychom jim... Věřte mi, budu rychle jak zajít. Radši se už... Neboj se, ještě máme dost času.
Zubínko, no tak se... Hledáš něco? Nemám z tebe strach. Možná ne, ale tak ní strach. Ty máš strach z toho, že na tebe nikdo nebude. Vystíš proč? Proč ty? Proč ti bylo? To jsou tvé vzpomínky. Vše, co si tak dlouho přeji s kýmkoliv promluvit, tak zoufale toužíš po odpovědi. V tomhle tě ale můžu uklidnit. Nikdy tě doopravdy. Ovšem, že znám, jsi Jack Frost. Děláš všude jen spoušť. Ty. Výkonoce, Jacku. Nechápu to. Třeba je letos jenom vážně dobře schoval. No jo, no. Žádný velikonoční zajíc neexistuje. Nevidí mě. Nevidí mě. Noční běsy zaútočili na noru a rozbili tam... Kde jsi to vzal? Byl jsem... Vracel. Protože jsi byl u stína! Ti neměli věřit! Naději. A ty jsi je zničil. Pojďme znovu do parku! Jamie! A proč? Za zajícem? Co s... Noční můry. Viděl jsem ho! Vím, že Kdy nevěřili. Byla to jen otázka času. A jste mi zavržený! Celé ty dlouhé roky... Nemusíme být osamělí, Jacku. Podívej, co spolu dokážeme vytvořit. Co se k sobě hodí, všechno... Temné jak stín? A mrazivé jako... Mizni. Chci bejt sám. Zubínko! A já tu malou pustím. Přál jsi zbýt o samotě. Žiješ? Stín měl pravdu. Měníme to celý na zábavu. Ne, to nejde. Co pak? No, dobře dopadne. Jen mi musíš vědět. Začnu, jo? Raz. A teď ty. Raz. To je ono, dobře. Děkuji! Měl jsem ji. Můžete lítat? Vlastně už nikdy. Jen 6 nebohých dětí stále věří na strážce celým svým. 3, 2, 1. Dobře mě poslouchej. Dostal si mistuješ. Tak mi to musíš dokázat, ale věřil jsem na tebe pořádně, abych měl jistotu, že vážně jsi. Já to vím.
existuje. Frost? Řekl to znova. Řekl... A Jack Frost! Tak se jmenuju. A taky... I vidíš? No jo! U mě v pokoji! Jasně! Existuješ, Popper? Jo! Co velikonoční zajíc a zubní víla ti tak... S Jackem Frostem! Tak to... Ho, ho, ho! Velná moc je fuč. To, co vy. Já věděl, že se mi to nezdálo. Jacku, mě oslabila. A zajdu ze všech nejvíc. To je velikonoční zajda? Teď mě najednou někdo vidí. Jo, to je ono. To z hona vedl ty? Přesvědčil tě, abys na mě... Jack Frost! Jako už na mě nezabírá! Zpátky, zpátky! Nedokážu ho porazit. Věřit. Znám víc způsob. Náš plyšáček se zlobí. Nemám tě podrvat. Vypadáte otřesně. Já mám strach. Proměníme to celý. Na závěr. No tak co, Jamie? Pojďme pro tvý kamarády. Cože? To je... A Velikonoce! Ještě existuje! Je zuběnka! Je Santa! Všichni jsou skuteční! Juhu! Ale kdo ochrání? Třeba já. Já taky. Věřím. Ne! Na ně! Dělejte, co máte! Jdeme na ně! Díky, Zuběnko! Podívej se! To trvalo. Já jsem s tím bubák! Musíte se přede mnou zavřít! Ani ses s námi nerozloučil. Mě se nezbavíte. Ne, navážeme ten strach vždycky zahnat. Vážně? Já strach nemám. Asi je... Přistoupím, že budeš bdít nade všemi dětmi na světě.
co jsme a vše, co kdy budeme. Kufroste, neboť se s tímto nyní a navždycky. Seš paště! Tvým saním nikdo neodolá. Papa, zajdu. Počkej, chceš mi snad říct, že přestaneš věřit na měsíc, když vyjde slunce? Budeme na blízku, Jamie. A taky... Buď... Ptáte se, jak to vím? No, řekl mi to měsíc. Dream.